svině nás nechali vykrvácet. Všechno nám vzali, a nejenom nám, ale i našim otcům a otcům našich otců. I otcům otců našich otců. Jo. I otcům otců otců našich... Jo, ale nerozpatlávej to. Ale co nám na oplátku kdy dali oni? Vodovod? Co? Vodovod. O, to nám dali, no. To a kanalizaci. A jo, kanalizaci. Pamatuješ, jak to tu vypadalo předtím? Jo, jasně, uznávám, že nám Římani dali dvě věci. Vodovod a kanalizaci. A silnice. No tak pochopitelně, silnice jsou bez debat, ne? Ale kromě kanalizace, vodovodu a silnic... Zavlažování. Vzdělání. Jo, dobře, rozumím. A co víno? To je pravda. To je pravda. Jo, to by nám tak chybělo, Regi, kdyby Římani odešli. Taky lázně. A ulice jsou teď v noci bezpečný, Regi. Na pořádek to jsou krysy. A v takovém městě, jako je naše, je to zázrak. Dobře, ale výjima kanalizace, lékařské péče, vzdělání, vína, veřejného pořádku, zavlažování silnic, zásobování pitnou vodou a veřejného zdraví, co dobrého nám Římani přinesli? Přinesli mír. A mír. Sklapni.